A vítám tě u nový série Horror Week. A dneska jako tej první horor máme Slender Tubbies. Chtěl to ještě jeden týpek? Takže dáme single player. Dáme si den, protože jako nechci tam běhat po tmě. Protože to je strašně hardcore. A strana, který tu hru jsem ještě nikdy nedohrál. Takže dneska zkusíme dohrát. Já už jako vím, o co tady jde. Takže tak nějak no. Tak tady natáčecí program se ten celok nahoru. A musí se tady sbírat koláčky. To teď říkám těm i lidem, kteří vůbec neví, co to tady ta hra znamená. Musíte jí sbírat koláčky. Já teďka tady nevím, koliká tady jakože mám počet, kolik je musím já nazbírat. Jak se mi to buglo. Spíš seklo. Takže doufám, že se to nebude sekat. Žádný zatím koláček nevidím, no. A jsou tady různé potom i jakože obrázky, které potom vidíte prostě jako se tady prostě ukáže na obrazovce takový obrázek, no. Tady nesmí být ten jejich barák tady někde. Tam bývá co hodně koláčků. Já doufám, že mě tady někde nepotká. Halo? Halo, tady se nějak bukuje, ne? Ono se nějak bukuje, ne? Snad. Nebo tady už je konec mapy? Asi jo, no. Tak jdeme hledat její baráček. Já jsem se úplně lek. Já jsem se lidi úplně lek. Je to náma. To je velmi špatný. Koláček. Pojď sem. Tak, jestli mám jeden koláček z 10, teď už je i 9, na to místo se potom vrátím, protože tam nejpíbe už potom blízko i, vlastně se můžu vrátit teď hned, jo. Počkám si, vyběhnu, otočím se a utíkám. Mám to úplně lek. Jo, ty jsi takový, nějaký takovýhle, já nevím, jak bych to řekl. Tady jsme asi předtím byli. Nebo ne? Ne, já se otočil. Tak utíkám. Ale zatím máme jenom jeden koláček, no to je věce velmi špatný. To je fakt velmi špatné. Já chci nejít tu... Fuj! V trošku jsem se jakože lék. Ale jenom fakt trošičku. Do
Doufám, že už jsem ji ztratil, že nepoběží furt za mnou. Že to není tak hardkorová tato hra. Tady potom měla být taková voda. Kde je taky jeden koláček. A tady by to jenom jako, že měla být u konce. Ta mapa. A to je hrozně tedy, že tady, když tady je ta mlha. Nedá se nic dělat. Kdyby tady co bylo do toho stromu, že takový, takový zvláštní. Tak půjdu dál. A dál a nic není. Kde jsou nějaký, kde jsou ty koláčky, sakra? Já nesnáším, když ta mapa je tak obří. To je hrůza. Prostě jinak nemůžu ani orientovat. Tak ale nějak by byla obří, ale ne, aby nebyla tak velká mlha. To nějaký koláček, ne. U nějakého takového stromu by měl být koláček. Pokud vím. Já jsem to dříve hrál. Tady je voda. Tak, když jsem to říkal. A tady je mrtvej. Tak a jdeme si dál. Já doufám, že ji znovu nepotkám. Protože já se nechci fakt leknout. Ale já se vstaním, že je půjde hned za mnou. A že furt ještě jde za mnou. To je taková i cestička, tak zkusím jít i po ní. Není žádný koláček. Není, OK. Nejspíš za chvíli nějaká ukázka. Tady by nejspíš mělo být ten jejich baráček. Nebo co to teda je? Já když jsem byl malý, tak jsem se koukal docela rád i na Teletubbies. Ale teď, když se to pustím, tak to je taková kravina. Nechápu, jak se mi to mohlo líbit, když jsem byl malý. O, oh, tady něco nejspíš bude. Příšera tady bude. Ale takový zvláštní strom, a není tam nic. Tady zase nějaká stezka. Bub se mrtev. Ach jo. No tak nic, no, nedá se nic dělat. Umřel jsem, ale našel jsem koláček, no. Takže jestli vám tady to video líbilo, zanechte tady ten like, popřípadě odběr a já se vám loučím a čusbus autobus. Čau!